Ostravě už 4 roky používají skvošová hřiště k hraní fotbalu. Na kurtech se hraje Power Goal Game. Jde o fotbal s lehkým softovým míčem, určený pro 4 hráče. Tento dynamický nový sport vznikl v moravskoslezské metropoli a má už za sebou ligovou soutěž. Letos probíhá její 2. ročník a odehrána jsou 4 kola. Skončil 1. ročník, byla přestávka o prázdninách a rozhodli jsme se, že založíme i 2. ročník, protože v tom 1. ročníku jsme si dobře zahráli, bavilo nás to a chceme se scházet znova na tomhletom sportu. Moc hráčů se do ligy zatím ale nezapojilo. Bude to i tím, že se Power Goal Game hraje zatím jen v Ostravě. V 2. ročníku se nás zatím schází 8 hráčů, víceméně pravidelně, pokud není nějaká nemoc nebo nějaký výpadek. A máme naplánovaná ligová kola tak, aby se odehrávala co 3 týdny, což je dost dlouhá doba na to, bychom se zregenerovali. A zase taky dost dlouhá doba na to, bychom se znova těšili, že se znova potkáme na hřišti. Letošní 2. ročník ligy má naplánováno celkem 12 kol s tím, že se zájemce o tuto hru může kdykoliv do soutěže přihlásit. Jako dospělí zatím hrajeme jako jednotlivci, vždycky podle klíče se stavíme dvojce a ta dvojce, která vyhraje daný zápas, tak si každý z těch hráčů připíše na své individuální konto bod a během ligy nazbírá body, které se potom sčítají do konečného skóre a výsledek je tvořen potom podle množství bodů, podle účasti v lize a nakonec podle skóre, které dosáhl. Ve 4. kole ligy, ze kterého můžeme sledovat záběry, se sešla jen 4 hráčů. Ligové tabulce zatím vévodí její loňský vítěz Martin Stančík, který má na svém kontě po 4 kolech 17 bodů. Druhý je se ztrátou 1 bodu Karel Magic. Power Goal Game se hráči dostali většinou díky přátelům. Byla to nová hra a chcel jsem vyzkoušet něco nové. Já jsem to dozvěděl od kamarádu, jsem viděl nějaké fotky na internetu. A tak jsem to tady šel zkusit a šel jsem si to zahrát. Člověk se u toho pobaví a docela dobře si zamaká, takže má fyzičku ideální a zábava u toho je dobrá. A je to hodně menší, ale asi více na fyzičku a více gólů padá, tak ne jak v klasickém fotbale. Má to zaujalo natolko, že jsem přitom zostal a v dnešní době člověk potřebuje alebo vyhľadáva nejaké športy aj v tom zimnom období a ten Power Goal je v podstate taký dobrý šport, ktorý môžete robiť jak v zime, tak v lete. O Power Goal Game je väčší zájem medzi deťmi. V loňském roce si tento sport vyskúšalo pravidelne více než 20 školákov. Pokud jde o mládež, tak mládež hraje tento fotbal v rámci nízkoprahového centra pro mladé, v rámci prevence kriminality. A mladí hráči měli možnost jednak si zahrát během návštěv z nízkoprahového centra, ale taky během ligy, která byla organizována souběžně s nízkoprahovým centrem. Loňský ročník skončil a věřím, že zase od března tohoto roku se pustíme do 2. ročníku mládežnické ligy. Mohu říct, že loňského ročníku se zúčastnilo zhruba 20-25 mladých hráčů, kteří hráli ve dvojcích. Hráči byli nadšení natolik, že pokud třeba z té hráčské dvojce někdo onemocněl, tak ten spoluhráč si našel náhradu za něho, aby mohl se zúčastnit. Power Goal Game se zatím hraje pouze v Ostravě. Hranice města tato mladá sportovní disciplína opustila jen jednou, a to když se představila v Liberci v rámci veletrhu Sportlife. Pokud byste chtěli, aby se to hrálo u vás, jdeme tomu ve vašem sportovním centru, tak pokud máte skošové kurty nebo rikočetové kurty, tak v podstatě není co řešit, pouze se domluvíte vlastně s franšízorem na franšízingové licenci a za bezvýznamný poplatek v podstatě dostanete vybavení a veškerou podporu, jako se týká například propagace v médiích, reklamu, přístupu na sportovní kanál Power Goal Game, možnost prostě pořádat turnaje a případně vyslat nějaké své hráče zase na soutěže třeba k nám do Ostravy.